Lidi, vítám vás u dnešního videa. Mám tady s sebou hosta novýho, kterýho jste možná, vlastně určitě jste ho ještě u mě nikdy neviděli. Nevím, jestli ho úplně znáte. Jmenuje se Pavel Vacek a pokud bys mohl, prosím tě, Pavle, lehce se jenom představ, aby lidi měli trochu představu, co děláš, čím se třeba živíš, jako zvedáš činky nebo co. Tak ahoj, jmenuji se Pavel Vacek, zvedám činky. Zvedám činky. Živím se jako PR manažer Extrafitu, to znamená, že mám na starosti nějakou tu marketingovou stránku Extrafitu a reklamní. A to je taková jakoby moje obživa. Zároveň jsem autorem mnoha článků na tom Extrafit.cz na webu, plus i na nějakých přidružených webech. Momentálně jsem i členem výkonného výboru Svazu kulturistiky a fitness, kde mám na starosti jakoby mládež a tak. A byť teďka teda je to mrtvý v peci v podstatě díky těm okolnostem. Teď vlastně ještě budu závodit asi pravděpodobně na mistrovství Evropy, kde vlastně budu nějak obhajovat druhý místo z mistrovství světa před Loňska. Tak to nebudeš moc obhajovat, ne? Když je to Evropa? No, myslím jako, že tam pojedu s nějakým jakoby minulým výsledkem, no, tak jen jsem to chtěl říct. Na Evropě jsem vlastně nikdy nebyl. Aha. Na Evropě jsem nikdy nebyl, vždycky jsem tam chtěl závodit, ale nikdy jsem tam vlastně nebyl, protože v minulých letech jsem byl 10 let po sobě vlastně na FIBU, ať už jako divák, nebo pak jakože jsme sbírali zkušenosti poslední 3 roky se stánkem jako Extrafitu a ono to vždycky kolidovalo s termínem, respektive FIBO bylo týden před Evropou nebo před mistrovstvím Čech a ten týden se nám opravdu jako pracuje, ono to vypadá jakože ejuchu, ale ono to fakt jako je sama kačka, celý by mě to asi vyhodil, tak jsem se to, na to vždycky jako vykašlal. Prostě to, jsem se na to kolidovalo to s tím FIBem a nešel jsem úplně dobře připravit. No. Takže teď je taková ta šance, když jsem si řekl, dobrý, na FIBO není, osobně si myslím, že už asi nikdy nebude, a tak se připravíme do Španělska. No. Jako mně se tam líbilo, mě to minulý rok, byl jsem tam poprvý a dopadlo jasně. To výborně, byl jsem, že vlastně absolutní mistr Evropy. Jasně. A potom o kousíček později na mistrovství světa mě to úplně nedopadlo, tam se to malinko otočilo. Takže z tyhle mý krátký, jednoduchý zkušenosti ti můžu říct, že na Evropě to zatím vypadá malinko lepší a určitě to, jako máš velkou šanci na dobré umístění, jestli jsi byl no, druhý ale světa. Jo, jenže mě na tom světě vždycky stejně porazili Evropani, jo, takže buď to byl Rus, nebo to byl Polák, nebo něco, takže on to je ve finále jakoby jedno. Hele, já jsem tam skoro měl taky stejný lidi, jako víš co, no, já nechápu, no, co se otočilo, to je takový asi nekonečný téma vždycky v tomhle našem sportu. Jasně. Mě to přišlo, prostě že jsem vypadal líp, oni hůř, ale teď jsem byl o 16 míst asi někde vzadějc. Hele, tam se vždycky protočí, rozhodčí a je to najednou úplně jako jinak, jo. Prostě někomu se to líbí, někomu se líbí nohy, někomu se líbí ruce a už ten výsledek prostě jinak, jako jo. To je... Ruce, tak... nohy, to chápu, no tak to jsem se nelíbil. No, ne, to tak prostě je, víš to, a i já vlastně, i ty máme na tu kulturistiku jinou pohled, a kdybychom tam seděli v tom panelu, tak ty budeš preferovat něco, já budu preferovat něco jiného. Nějak se to musí sejít, ale blbý je, že když se tam sejdou v tom panelu rozhodčích 3 lidi, kteří to vidějí zase trošku jakoby jinak, tak je to přesně tak, jak ty říkáš prostě, no, že najednou to poskočí o 5 míst jinám a přitom jsi stejný, nebo kolikátý lepší, že jo, než jakoby, v tomhle tom je to strašně nevyzpytatelné. Tohle to je taková věc, že když někdo hodí koulí a ví, že hází 18 a teď najednou hodí 18,5 metru, takže tam je nějaký posun, protože ví, že ten první stabilně hází 19, jo, jenže ty nevíš, ty můžeš být lepší, ale v finále skončíš hůř, jakoby. Myslím, jako lepší, než v nějaký životní formě nastoupíš a stejně se tam sleze jiná konkurence nebo jiný panel rozhodčích, ale to je nějak. Ale to se tak jako musí brát, no. To je, no. Já už se jako nerozčiluju. Zažil jsem, ani. Přesně tak, ono jako, no. S tím prostě nakonec člověk nic neudělá. Každopádně, hele, ty jak jsi představoval, tak jsi vlastně řekl úplně všechno, co bych dneska chtěl řešit. To jsi úplně skoro shrnul. Končíme. Končíme, ale jdeme na to. Každopádně, já jsem si tady připravil, pokud se nám to jakoby povede ukázat. Přesně tak. Teďka, jo. Teďka. My jsme někde hozený nahoře, já jsem si tady rozkryl. Já houkám, jak Alenka vřít. V pohodě, jsem prostě velký hacker, rozumíš, doufám, že nám nevypadne internet třeba za 10 sekund, což se pak vždycky stane, když řeknu podobné věci. Takže ty jsi opravdu nekecal si, jo, dlouholetý závodník kulturistice. Více mistr světa už v roce 2008. A to jsem tímhle jako bych chtěl začít, tohle dnešní video. Ty jsi teda vlastně, můžeš říct, kolik tě je roku? Teďka 47.
47 roku. Nechci říkat, že jsi nějaký jako třeba úplně starý nebo něco podobného, ne? To bych si nedovolil. Každopádně mě prostě zaujalo, že ty i v tomhle věku, což mě prostě přijde samozřejmě ne asi nějaký světový zázrak, ale prostě v tomhle věku 47, což prostě už není hold 20, tak ty prostě stále vypadáš jakože prostě podle mě úplně brutálně, což je masakr a kéž bych to ještě přežil do tohohle věku a třeba mě bavilo cvičit a vypadal jsem takhle dobře jako ty. Jak dlouho teda třeba závodíš a věnuješ se tomuhle sportu? Mimochodem dneska tam dám takovouhle nějakou fotku, aby tak jako pro srovnání. Já totiž bych řekl, že jsem lepší, tyjo, letos dokonce ještě. Ale to uvidíme. Já si to hodím dneska na Instagram, tak můžu posoudit. Napalovat se. Všichni se na to mrknem, určitě. No a jak dlouho závodím? Jo, hele, víš co, já jsem začal cvičit, nebo respektive mě přivedla i maminka do posilovny. A já jsem vlastně hned začal, hned jsem chtěl začít závodit. Jako ono to bylo i tak jako dřív nastavený, že dřív ty kroužky nebyly jakoby zájmový kroužky, myslím za komunistů, že jo, v podstatě. Ale bylo to tak, že to byly nějaký kroužky, kde se automaticky vyráběly nějaký jako závodníci, že jo, de facto. Jo, takže já jsem přišel do oddílu, to je Jiskra v Ratislavice, a tam to bylo nastavené tak, že všichni, co tam jakoby chodili, tak dřív nebo později měli závodit. A takže mě hnedka poslali na závody, oni byli dřív nějaký kvóty, že když chtěli chlapi závodit, takže museli mít nějaký dorostence a tak dál, už si to přesně nepamatuju. No takže já tam jako kostitřas prostě jsem vyběh jakoby na závody hnedka z kraje a to mi bylo 16, byl jsem druhej teda, ze tří. Ježiš, to je strašná fotka, to ani nepazuji. To je příšerná, ty vole. Byl jsem hned druhej, asi ze tří. Jo, to je lepší. To je z 2003, tady to si pamatuju, to bylo vlastně moje první focení s Pepou Adletem. Aha. Byl tam i Slavoj Bednář se mnou a ještě někdo, tyjo, myslím, Ivo Havíř. A Peťa Března, myslím, taky. A to bylo, myslím, 2003 rok. Taky chvilku za náma. 17 let nebo kolik, 18. No a teď jsem se to trošku ztratil. Jo, takže já se jako vlastně závodím od 16. To jsem byl druhej na Čechách dorostu, pak vlastně juniory, taky jsem měl, vlastně vždycky jsem byl druhý nebo třetí, no to je taky taková nějaká 25. A takže tam jsem závodil dlouho a pak jsem měl, hele já teď nevím, do 2005, nebo jak tam byl ten, teďka, jak tam byl ten Mr. Universe, tak to byl můj poslední závod. Jak se to tam kliknulo, takže 2.9. A pak vlastně jsem nezávodil od 2.9 do 2.17. Aha, přesně tak. A to už bylo těch 8 let, to jsem nezávodil. A jinak cvičil samozřejmě celou dobu. No. Já bych asi bez toho jako nemohl být, člověče. A co se stalo, že jsi nezávodil? To, co tobě. Rodina... ne, jako víš co, já jsem to bral jakoby dost tak jako fanaticky dřív, víc než teď a nasekal jsem si prostě nějaký dluhy tím závoděním a do toho přišla právě ta rodina a do toho přišla ta starost, prostě nový bydlení a takové věci, splácení těch dluhů a já jsem takový jakože zase... já teďka nechci jako úplně se nějak glorifikovat, ale prostě, že ty závazky plním a musím si určit nějaký ty priority. A samozřejmě ví, že prostě ty děcka jsou priorita, nejsem ten typ, co by najednou odešel od rodiny a chtěl závod, protože já bych měl velký biceps a podobně, tak jsem to prostě musel pozadit, jo, takže museli se dát dokupy finance, bydlení, do toho pak přišlo jakoby druhý děcko, jo, ale to přišlo až později trošku. A prostě se to tak, do toho vlastně pak vzniknul ten Extrafit, de facto. No, to je moje starší teďka. Oni totiž, já občas mám problém rozeznat, oni ve stejném věku vypadají úplně stejně. Jako oni jsou sice od sebe od 7 let, ale vždycky říkám, tyjo, která to je. Jo, no, do toho přišel Extrafit, prostě vlastně vzniknul, teprve začal vznikat, no a já jsem měl dost práce s těma stránkama, kdy se to tvořilo, kdy se to vlastně, když jsem musel psát ty články, budit tu návštěvnost, to sám asi víš líp než já, jak se to, jakou práci to dělá, než se to trošku jakoby rozjede. A nebylo myšlení, no, ale pak už to jako bylo a já jsem psal ty svoje moudra všelijaký na ten web, takový ty chytroprdělácký věci
A možná jsem se jakoby otíral i o nějaký ty závodníky a takovýhle, a říkal jsem si sám sobě, jsem si říkal, ty vole, co to tady jako kecáš, jo, co se tady do nich s odpuštěním jako sereš, když už si 8 let nezávodil, jako jo. A říkal jsem si, jako za chvíli budeš jako trapnej, jo, s tím, co píšeš, a za chvíli budeš jako nějaký takový ten chytroprd, co ale nic neumí, jako, jo, nebo nic nepředved. Tak jsem říkal, dobrý, tak sám pro sebe, nebo tam nějaký kalkul, jakože chci vyhrát, nebo něco, ale říkám sám pro sebe, když už píšeš o těch dietách, o tom rýsování a tak dále, tak sám pro sebe si udělí to, že zase tu dietu budeš absolvovat, zase se do toho dáš, zase pochopíš to jejich myšlení, který já, to kulturistický, kterýmu jsem se začal trošku jakoby vzdalovat, jo, a říkal jsem si kolikrát, tyvo, co to tam plácají, jako ty procházím peklem a tak dále, jo, víš, jak to je. A říkal jsem si, jak jsem se tomu trošku posmíval, ale ve finále pak přišlo to, říkám, proč se jim směješ, víc, jsi jako blbeček, jako, rozumíš, sám pro sebe jsem si říkal, ty se jim směješ tady, ale sám tady sedíš na prdeli a neděláš nic, jako, takže jsem si říkal, OK, tak se zase připravím. No, dopadlo to tak, že jsem se připravil prostě a skončilo to hnedka vlastně po těch 8 letech, pak jsem na to mistrovství světa, jsem ani neplánoval, to mě v podstatě přemluvili, tam jsem byl čtvrtý. Na to další mistrovství světa, tam musím se připravovat cíleně, no a zase mě to jako chytlo, že jo, a prostě byly i nějaké podmínky a nebo jsou, a takže mě to jako baví, chytlo mě to a jsem teďka rád, že se připravuju. Třeba teďka zrovna v té koruně, ty vole, to jsem úplně jako šťastný, že se připravuju na závody, protože to by mě jako jedno. No a zároveň se stýkáš tady těma klukama, který jsou super, který jsou bezvadný, tak tě to taky, že jo, když jedeš je točit, když si s nima povídat, tak tě to prostě trošku nabudí. A zjistíš, že nemáš žádný svaly, když k ním jdeš. Jo, to je nejhorší vždycky, ty mogo. Vždycky se tady honíš, děláš ty, jo, jo, tady Kubánku, ura, nebo štík. No. Jo, a tak si vždycky říkáš, ty, jo, jsi dobrý, a pak jdu tam zastavujem, nebo za Vojtou, a tak mě to zase přejde, ty, jo, že nejsem dobrý. No a takže prostě pro zábavu. Pro zábavu. Nemáš to, že nějaký světový ambice, ty mogo, být nejlepší profík? Ne. Spousta lidí se mě ptala, proč jsem si nevzal tu profikartu, nebo proč nemám tu profikartu, jak jsem si vyhrál vlastně na tom Diamondu a de facto i na základě těch výsledků bych ji mohl mít. A já se říkám, jako to není vůbec, nevidím v tom smysl, já už budu jenom jako stárnout a budu horší a horší, že jo, de facto, a do toho budou přicházet lepší a lepší kluci, ale zároveň já si chci jako zazávodit a mě je v finále jedno, jestli závodím v Čelákovicích nebo na světě, jo, když na to přijde. Jo. Ale samozřejmě se chceš nějakým, je to jako, když hraješ videohru, jo. Samozřejmě už tě nebaví ten první level, chceš si zahrát druhý, třetí, čtvrtý a tak dál. A v pátým ale zase se nechceš strápit tvoje v desátým, jo. Furt to musí být zábava prostě. A Frenta, on je skoro neviditelný na síti, tak to bude. Takže, ale jako primárně vždycky mě baví víc ta cesta, než ten závod. Jo, ta příprava na ty závody, to mě baví mnohem víc, než samotný jako závod. No. Teďka jsem si dokonce, na tu jako to je strašné, to musím vymazat. Tě. Já jsem si dokonce teďka, já mám týden před závodama, a tyjo, teprve včera jsem si zkusil plavky, tyjo, člověče. Říkal jsem si, tyjo, tak si je můžu vyzkoušet, aby, jestli mi vůbec jsou a tak, ale já jsem si je nasadil a říkám si, tyjo, to je tak strašně trapný, jako ty malický, já mě je 50, skoro budu v nějakých pidi plavečkách zase tam šaškovat, jo. A to se říká, ty vole. Počkej, tobě to taky přijde nepříjemný, já si vždycky myslím, že jsem jedinej, ty vogo. Ne, je to, hele, myslím si, že to je jako věkem, jo. V tvým věku mi to přišlo normální, ale teď je mi to fakt jako trapný, ty vole, že, jo. A ta sestava mi taky přijde trapná, že co tam jako budu dělat, ty vole, tancovat 50, ty vole, jo, to prostě, tohle bych zrušil. Já bych se tam nejradši postavil nějak v normálních plavkách, jo. A postavil bych se tam, udělal bych těch 5 poz, nebo to povinné pozování, třeba dvakrát, třikrát, to je jedno, kdyby to nebylo jasný, a šel pryč, jo. A dostal medaily ideálně ještě. Tak. Jo, ale jinak, jo, nevím, no. Jako, mě ty závody jako se líbí, ta atmosféra a ta cesta a je pro mě důležitý mít ten cíl, jo, to zase jako, jo, že prostě toho a toho dne budu v top formě, to je jako pro mě důležitý,
Ale ten samotný průběh bych nějak zkrátil. No. Jo, jasně, no, je to dřina. Obzvlášť právě čím větší věk, tak si myslím, že to bude asi postupně horší a horší, ne? Jak myslíš to cvičení? Náročnější prostě všechno takový, víš, asi ne? Nebo... Je fakt, že tenhle rok jsem nějak strašně unavený, jo. A nevím, proč to je. Možná, jestli to jsou následky, já jsem chytnul tu chřipku čínskou, jestli to je tím, nevím. A nebo prostě víc makám. Já teďka docela musím říct, že docela makám tenhle rok. Jo, víc než jindy, protože zároveň, jo, nějaké není co dělat, že jo, v podstatě, tak víc dřu, no, teďka. Teďka musím říct, že víc jako chodím cvičit a víc makám a docela mě to chytlo ten rok, jo, víc než obvykle. Tak to budou první místa, sakra, ty vado, ne? To je jasný. Víc cvičíš, to znamená prostě lepší forma, určitě. Mám lepší formu. Nevěřil bych tomu, právě tomu, jak jsi říkal, že už jsem starý. ale mám, jo, je to jako zvláštní, sám jsem překvapený z toho, se přiznám. A takže máš týden, počkej, ty jsi ale říkal do Extrefit Cupu, ne? Nebo... Týden do Extrefit Cupu, no, tak když už to děláme, tak... A ta Evropa je kdy? Ta Evropa je týden na to, respektive v půlce toho druhého týdne, to znamená 10 dní od toho Extrefit Cupu. Okay. 10 dní od... Okay. To je, počkej, no, 17 dní nebo 19 dní. Hele, budu ti držet palce, doufám, že to tam pořádně rozsekáš a že si to tam užiješ. Doufám, že ti to vyjde. No, tak dík. Přejdeme trošičku k článkům. To je taková druhá věc, co od tebe často vidím. No, musím se přiznat, že všechny nečtu, promiň. No, to se nedivím. ale vždycky na mě tam na Facebooku vyskočí ty logo nějaký nadpis, rozumíš? A většinou takovej naschvál, pořádně pichlavej mně přijde, jo? To asi ty, co se pak nejvíc sdílej a podobně. Tak já si vždycky jenom strachy říkám, že mně to přijde pak jakoby často, že takový, jakoby posmívání se právě něčemu sám, jak to třeba říkal, jo? Tamhle ten, tohle je trapný, tamhle ten říká tamhle to, jo? A tak si vždycky říkám, ty vole, tak doufám, že dneska už tam zase nebude něco o mně. A nakonec, ty vůbec jsem se většinou ještě nedozvěděl, že bych byl nějaký třeba idiot, tak aspoň mám takhle radost. Hele, já se přiznám, já jsem se s tím strašně pral před, nevím, před 5-8 lety, myslím s tímhletím youtuberstvím, jo? Kdy na to vzniklo nějaký jako články. Ale ono je, jakoby musíš pochopit tu moji generaci, jo, kdy vlastně my jsme vyrůstali v něčem, kdy se dostal do časopisu a do televize na základě nějakého výběru nebo výsledků a takovéhle věci. V televizi byli prostě lidi, co byli jako reprezentanti nebo Helenka Bohdalová, vole, tady ty prostě jako lidi, který prostě tam někdo dál. A teď najednou vzniknou ta platforma YouTube prostě a najednou mohl být slavný kdokoliv, jo. A ten člověk, ta generace jako já, to prostě jakoby nechápala, nebo nechápe, jako v tuhle duchy ještě nechápe, jo. A já jsem se, tak jsem říkal, ty vole, co to tam Lamka, ty vole, plácá, vole, hubenej kluk, ty vole, teď nic nevyhrál, jako rozumíš, jo. A prostě já jsem tomu nerozuměl. Jo, a spousta, jakoby, furt to tak je, že spousta lidí v mém věku tomu nerozumí prostě. A jako, takže i na tohle to vznikly nějaký články samozřejmě. Až jako časem mi došlo, že se ta doba prostě mění a že vy jste těm klukům blíž, jakoby, než já třeba, nebo než ty právě ty vrcholový kor kulturisti, tam je to vůbec, že jo, tam jsou prostě monstra, ty vole, který normálně běžnou populaci neoslově, jo. A pravda je, že jsem si jakoby uvědomil, že ten kluk, že i já vlastně, když jsem byl mladý, tak jsem šel za nějakým normálním klukem v radu, a ne za jablonickým, že se zobal, ty vole, že jo, samozřejmě, jo, nebo nějakýho takového borce, ty vole, jo. Takže říkám, dobrý, teď oni vlastně dělali to, co já, akorát, že to hodili na ten YouTube, na to video, protože ta možnost tam je, jo. A takže já jsem se částečně samozřejmě k té práci a tak dále, takže od tohle odprostil, úplně, takže já už tohle to jako nemám v sobě, bohužel už tak nepíšu ty veselý vtipný články zase. Takže já jsem musel zahodit vlastně tu nějakou tu, takovou tu hrdopyšnost, kdy, ty vole, tak já jsem tady mistr univerzity, a on se mě nikdo nevšímá, ty vole, a Aleš Lamka ještě v té době, že jo, samozřejmě nic nevyrávu a má 100 tisíce sledovačů. To je nespravedlivý, ty vole, a tak dál, jo. A
To prostě tak je, to se prostě musí zahodit, tohleto. A zároveň tím, jak píšu ty články a jak dělám ten obsah na těch sociálních sítích, si dřív nebo později jsem si uvědomil, že i to je strašná práce. Myslím, ta tvorba, jo, to, co to děláš ty. Jo, takže to, co vlastně nikdo nevidí, myslím, z těch mých lidí, z těch starších, co ale netvořej, a vidějí jenom jakoby kluka, který má méně svalů, který tam něco vypráví, ale už nevidějí tu práci, co je zatím, jo? Tu invenci, to, že vlastně musíš každý den staneš a musíš přemýšlet vlastně, co natočíš, o čem natočíš, aby to nebylo blbý, aby se furt neopakovalo, protože to vím, že s tím se určitě pereš taky, že já kolikrát píšu článek a v půlce skončím, říkám, jebani, už jsem to napsal 100krát, ty vole. Jako, takže tohleto prostě už já oceňuju, že ta tvorba, že to je prostě součást té slávy a ta práce, která jakoby je trošku skrytá, neviditelná, se prostě já už oceňuju. Dneska už je to oceňuju, takže já jsem se úplně jakoby otočil. Jo. Ale kdy naopak to vnímám jako dobře, fandím tomu a snažím se i to nějak využít prostě, jo, v těch mých nějakých v té nějaké mojí práci. Ale musím říct, že to byl jako šok v první chvíli. Když to vzniklo, tak pro tu moji generaci to byl prostě šok. Jo. A pak jsou tady samozřejmě youtubeři, kteří tvoří stylem filozofie, jakože hovno v bazénu taky zbudí rozruch. Jo, když si mi rozumíš. Jo, takže to takový to, no ale to už je samozřejmě na divákách, jako když se to někomu líbí, když to někoho zajímá, jo, tak se na to dívá. No. Ty Vogo, já jsem vůbec původně jako nepotřeboval, abys mě tady takhle chválil. Ne, to není jako chvála, to je nějaký vysvětlení. Ale samozřejmě dobře poslouchá, takže paráda, jako děkuju. Hmm. Ale obecně jsem spíš jako bych chtěl narazit na to, že teda ty se věnuješ psaním takovýchhle článků. Určitě na to taky lidi koukají, tady teďka já to zase pustím zpátky. Tady třeba někde nahoře máš nějaký výčet. Ať dělám, co dělám, nemůžu přibrat 23 tisíc, 16 tisíc, 14 tisíc shlédnutí a podobné věci. A vždycky jako mám pocit, že taky se tam, když to jde, jo, vždycky to nejde, tak se tam snažíš jakoby něco takového pichlavýho, trošičku kontroverzního napsat, že jo? To je jasný, to jo. To furt platí. Dostáváš třeba nějaký zpětný špatný reakce, nebo jak se k tomuhle z tomu stavíš, protože často... Už ne. Bylo to dřív, kdy já jsem jakoby vyjel nějaký můj styl psaní a ty lidi to jako rozdělilo totálně. Jo, jedni říkali, tyjo, to je super, to je sranda a bomba a já to čtu rád a tak. A lidi říkají, to je debil, ty vlastně jsou prostě, jo, vlastně si to dělají srandu. A takže, ale tím, jak už píšu, tyjo, nevím, od 10 let možná, nebo tak nějak, si na to lidi říkají, ty spravidelní čtenáři to chtějí, prostě on tam je zamotaný, ta politika, že jo, do toho a nějaký osobní názory prostě a já mám třeba jako čtenáře, který mi i spíšou, hele, mě ta kulturistika vůbec nebaví, jako, ale já si to čtu, protože mě to baví. Jo, mě se líbí ty obraty a tyhle ty věci a kvůli tomu to čtu, jinak mě to vůbec nebaví, ta kulturistika. Já ani necítím. Ale mám takovýhle jako opravdu, že zpětnou vazbu. No, samozřejmě, co jsem přestal psát, jsou jakoby ty reporty ze závodů, protože ty byly teda kdysi strašně čtený, ale jinak jsem je přestal psát kvůli tomu, že vzniklo asi 60 milionů kategorií a prostě se to nedalo napsat. A druhá věc, že prostě všeobecně mám pocit, že lidi strašně špatně snášejí kritiku. Jo. Aha. Poslední dobu. Posledních, nevím, 5 let třeba. A ty nemůžeš psát o všech, že jsou super. Prostě, protože nejsou vlastně super. Jo. Takže já jsem se vždycky v těch článkách napsal kritiku, ale i u toho nejhoršího závodníka jsem napsal třeba jednu pozitivní věc, to znamená, že měl hezkou barvu třeba, nebo něco takového, nebo symetrický, většinou u těch nejhubenějších jsem psal, že jsou symetrický hezky, jo, protože když jsi hubený, tak jsi vždycky symetrický. A oni to prostě, tam jsi napsal jednu takovou jakože kritickou věc, a oni se mohli všichni posrat, jo, kolikrát, jo, to prostě
na to už jsem se jakoby vykašlal, no, protože lidi jsou strašně jako takový korkulturisti. Jo, korkulturisti, ty jsou úplně takový, mě přijdou jak blázni, ty vole, někdykoliv. Přesně, ale když už pak, že jo, si vymyslíš nějaký takovýhle, řekněme, sám si prostě vybral tohle, co budeš dělat, jo. Tak a prostě je to o tom, že třeba píšeš, nebo teď už jsi říkal, že nepíšeš, ale že prostě píšeš nějaký názory, že jo, a jak říkáš, no. Nemůžeš na každýho říct, jo, ten je super, tohle taky super, všichni jsou super, no a každý prostě potom sám vidí, že třeba musíš říct, že někdo má samozřejmě nějakou negativní věc, nějakou slabinu, tak nechápu, že proč pak ten druhý člověk se z toho hnedka musí posrat, protože kdyby všichni byli dokonali, jsou všichni na prvním místě, no, a to si myslím, že... Já jsem kdysi napsal o jednom závodníku, že má na sobě mým masek kuře v KSC. A ale prostě ale zároveň plus nějakou zase pozitivní věc, kterou si nepamatuju, no a prostě vždycky jsem se to snažil jako udělat takový nějaký vtipem, jo, a ale vtip se ztrácí prostě ze společnosti. Ale ono většinou často se pak rádi ozývají ty lidi, kteří to vidějí spíš špatně a jsou dotčený. Ono člověk pak taky musí vidět, že tam je spousta lidí, kteří to vzali dobře, ale prostě ho nutnosti to napsat. No jasně, jasně. Jako, ale většinou ty recenze mám jako pozitivní. Jo, a poslední dobou jakoby vůbec. Jako. Já jsem ve finále rád, že vůbec někdo čte ještě dneska. Skoro to beru jako takový poslání. Tak, jo, že prostě... A fakt tě to jakoby prostě baví ještě? Protože fakt tohle děláš rád, nebo už takovýho, jakože já už to nebaví, já jakdy? Jsem vyplodil nějaké... No jakdy, já mám takové, jakože, jako takovou tu, že musím napsat 1-2 články týdně, to mám takový můj jako závazek, abych úplně zlevním jel, v tom používám, z toho používám tu vlastně tu vůli, kterou jsem si pěstoval tím sportem. A někdy mě to baví, většinou ty články, které napíšu během 10 minut, jsou nejlepší, jo. Ty jdou takové jako od srdce, ty jsou nejčtenější a ty jsou nejlepší. A někdy se s tím samozřejmě trápím, nebaví mě to, no to je jasný. A kdy? Ale jako všeobecně bych řekl, že mě to baví furt ještě. Jo. Teďka se trošku trápím, protože ty moje články vždycky vychází z nějaký zkušenosti reálný, když je žofitka a vidíš tam, že tam někdo plácá nějaký blbosti nebo cvičí nějaký blbosti a tak dál. A ono teďka prostě není jakoby žádný podněty se nedějou, že jo. Nebo prostě jedeš na závody, tam se potkáš s těma známýma, uslyšíš nějaký drop, jo, nebo něco, nebo se začnou hádat, dva youtubeři třeba, vole, tak se o tom taky dá dobře napsat, jo. Ale teď je to takový jako celý mrtvý, mě to přijde, no. Musíte vymyslet nějakou aféru, hele, vy, youtubeři, mezi sebou se nějak pohádat, oni pak to řešejí, ty vole, já si k tomu pak přivařím tu svoji polívku, všichni na tom vyděláme, hele. Tak jo, cashby, víš co, no. No. Drama, to je určitě nejlepší, no. To já vím. A on pak člověk taky občas chce mít klid, víš co, jo. Já vím. Není 20, ty vogo, ale ty mě to občas už nebaví. Jako měkneš, měknu. Já osobně jakoby měknu, jo. V těch názorech a takovýhle. Nebo respektive v takovém tom, že už si říkám, ty jo, hele, chceš do toho jít úplně natvrdo, nebo nechceš, stojí to za to, jako to. Když jsem to tam napálil prostě úplně na tvrdáka, a dneska už si jako říkám, hele, teď je to debil, nemá cenu, jako se s tím. Zažil jsi nebo potkal jsi třeba někde, ty takhle určitě teda jezdíš mezi lidi a nejsi zavřený doma jako já, že by jsme přešli třeba k nějakým zajímavým zážitkům, co jsi třeba poznal, mohlo by se líbit lidem, třeba nějaký takový nestandardní věci, řekněme o nějakých kulturistech nebo prostě fakt nějaký věci na závodech, co jsi třeba zažil, co lidi nevidějí. Něco, co tě překvapilo, co tě dostalo, čemu jsi nevěřil, že to takhle prostě někdo mohl říct, někdo udělat, že takhle něco takového funguje. Nějaký specialitky překvapující. Hele, tyjo, to teďka pátrám v paměti. Já totiž na těch závodech, pokud tam nejsem jako závodník, se moc jako lidí nevšímám. Aha. Ale co mě teda překvapilo, a už říkal jsem to v tom roňáckém podcastu, je, když jsem byl na FIBu právě a měl jsem nějaký strašný štěstí na Shona Rodena. On to byl vlastně, teď nevím, jestli už vyhrál toho mistra Olympia nebo předtím, a teď fakt nevím, už vyhrál. Jednou asi. Vyhrál, pak měl tu aféru. No, ne, myslím tím, jestli to bylo jako předtím, než vyhrál, ten, nebo když už měl titul. Ne, když už měl titul, ale bylo to na jaře. A vlastně, bylo to poslední FIBO, co bylo. A já jsem, my jsme měli asi nastavený stejného budíka, nebo já nevím, ale my jsme se furt potkávali ve výtahu, jeli jsme spolu na snídaní a on si musel myslet, že ho stalkuju asi nebo co, nebo já nevím, fakt, jako byli jsme nám 5 dní a jeho asi 4x potkal, jako. A
já jsem za ním chodil tak jako nadšeně, víš, jak takový ten nadšený začátečnický kulturista, takový jako natěšený, co ten mistr Olympia asi jako jí, víš, se říká. Tak to jako okouknu a čekal jsem, že si tam dá vojíč. Ty vole, on za těch 5 dní nesežral nic kulturistického. Ale že jakože nic prostě. Bábovky, koláče, sladký buchtičky, rohly, furt sladký, ty vole, jako kvanta sladkýho. Jo, palačinky na furt žral, ty vole. Prostě, a já jsem říkal, ty vole, tak já byl jako nasranej, ne, rozumíš? Já jsem říkal, tak já tady jako držu, ty vole, držím stravu, všechno tady, mistr Olympia, ty vole, on tam je jak moje babička, nebo jak moje, moje děti, ty vole. On nesežral prostě nic sladkého. Večer pivko, rozumíš? Říkám, ty vole, úplně mě zkazil náladu, jako tím, rozumíš? Říkám, ty vole, protože žiješ nějakým přesvědčením, že to jsou profíci, ty vole, že tam mají ten asketický způsob života. On byl teda tlustý jako prace. A úplně říkal, ty vole, to nechci vidět vůbec. Jsem si říkal, to nechci vidět, ale utkvělo mi to v paměti. A to byl takový jako můj zážitek za poslední 3 roky takový silný, no. Jinak třeba prásnou Vojtíka, jako jak cukruje, nebo před závodama, ten tyho toho sežere taky hromadu kvanta večer. Opravdu jako, že do Hamburgu je všechno možný a druhý den formu má, dělá to tak jako netradičně trošku, jo. Byť už se to jako zkouší, já jsem taky vyzkoušel, on to někdy vyjde, někdy ne, jo. Taková trošku sázka do hrtele. Většinou to musí být tak, že musí být opravdu pintlich připravený a pak to vyjde a to on Vojta vždycky je. A jinak člověče nevím, no, jinak nevím, tyjo. Jinak nevím. Na poslední mistrovství světa jsem se hádal s nějakým Arabem, že mi ukradl ty gumy. Tyjo, gumy. Ty gumy takový, ty. Já nemám gumy a teď tam vidím nějakou Arabáče, tyjo, Syřan to byl. A on říkám, to moje guma, že ne, ty vole. A říkám, ty vole, tak jsem dobrý, nebo co, tak říkám, a nechtěl jsem se s ním prát, tak jsem ho je nechal. Ale porazil jsem ho aspoň za to. Zle na mě koukal. On byl takový veliký, ale tlustý. To máš dobrý, ty vogo, já jsem tam posledně na mistrovství světa právě pumpoval, koukal jsem do země, připravený, ty vogo, soustředěný, no a pak jsem skončil 5. ty vogo, jak jsem byl tak nasraný, jsem vypadl pryč, ty vogo, koupit si, ty vogo, něco do, já nevím, co to tam bylo, do Lidlu. A zapomněl jsem tam pantofle, zapomněl jsem tam gumy, zapomněl jsem tam polovinu věcí i roušku, ty vogo. A... Jo. Hele, pantofle já ztrácím naprosto pravidelně. Můžu do nákladu na závody klidně připočíst pantofle, protože ty nikdy nepřivezu zpátky. Bo. Nevím, jak je to možný, vždycky je tam zapomenu. Nikdy. Hele, co tě třeba nejvíc sere obecně na tomhle tom sportu? Řekněme třeba, opravdu myslím na jídle, cvičení, závodech teďka. Ne třeba obecně na celkovém sportu, co dělají ostatní, tak nějak globálně, ale na tom, co ty musíš dělat, co se tak... Co ti hele, ale asi nic, člověče. Jako, nic jsem se nedělal, v finále bych to jako nedělal, že? Tohle, bavili jsme se o té sestavě, o těch plavkách, no tak, ale je to 5 minut, jo, takže to jako přežiju, přijde mi to trošku jako už, někdo vrtá, tyho, zrovna nevím, takže už není si, že fajn, takže mi je to přijde jako trapný, no, ale tak, že bych, jako by mě to vyloženě, je to takový, jako trošku se zapířím, zastydím, no, ale vzhledem k tomu, že tam stejně žádný diváci nejsou, jsou na tom všichni stejně, no, tak co. A, tak, takže ale jako to, jo? Fyzici, když mají kraťasy? Víš, co mě jako, no... Já jsem právě to je další věc, no, to je další věc, ale, se kterou jsem se pral na začátku, že jo, strašně, jo, to je... To je taková věc, víš co, já třeba nerozumím, víš co, já od té doby, ty jsi to někde řekl totiž, a já to od té doby strašně rád používám, jo, že jsi šel do fyziku, protože jako nechceš sypat, jo, a že v tuhle tu chvíli to nemá. A bylo to takový jako upřímný a říkám, jasně, tohle beru a tohle to je reál názor, prostě, který já jako absolutně respektuju a fajn. Ale mě pak jakoby vadí ty fyzici, ty vole, který říkají, oni v podstatě, je to jak, oni, který to ventilují tak, jakože takhle mi to stačí a tam to už je moc, vole, a nechci být přehnaný a tak. Ty králu, a to je po mně ty vždycky, jo, tohleto. A já si říkám, jak se jako cvičí, abych nebyl přehnaný, ty vole. Já cvičím, abych byl přehnaný a furt mi to nejde, ty vole, rozumíš? To jako u se to pakování a u devátýho, jako u jedenáctýho, to už je moc. Jako, já to končím, nebo jako, jak se to jako dělá, abych nebyl moc, jako, tomu já nerozumím. A takováhle ta póza, kdy jako chci být
To mě jako neberu prostě, rozumíš? To se mi prostě nelíbí. A všeobecně taková ta mentalita poraženectví, která je prostě pro fyziky, že ty vole, mě nerostou nohy, tak jdu do fyzik. Ty vole, tak mě neroste biceps, no, tak si mám vymyslet nějakou kategorii jinou, nebo víš jo, víš co prostě, taková ta mentalita, jakože si vyberu kategorii, protože mi něco nejde, tak to mě nechá, to se mi jako příčí úplně, jo, ze sportovního hlediska. Ale když to máš hozený jako tak, dělám maximum a tohle je moje maximum, tak prostě půjdu, tak to beru. To je úplně něco jiného, to je úplně jiný přístup, rozumíš, jo. Ale takový to lhaní do vlastní kapsy se mi jako nelíbí. Já to mám asi právě taky takový, já jsem mimochodem myslel, že začne spíš hejtit jako kraťasy, víš to? A ne takhle tohle přístup. Kraťasy jsou kraťasy, já mám si kraťasy celý leto. To já vím, že ale tak na pódium, tady právě člověk je kulturista zarejte. No ale je to o tom, je to víš, je to to. Ale je to to, co říkám, prostě mě nerostou nohy ty vole, jo, většinou to je tak, že se jim nechce cvičit ty nohy, jo, a tak se zmu kraťas, aby to nebylo vidět. No to není sport, pak, rozumíš, to pak není sport. Jako, to je, já nevím, to je, jak kdyby hokejista řekl, ale mě ta levá ruka moc nefunguje, tak já budu hrát jenom po první straně. Tyvo. Jo, nebo nevím, jako, nebo basketbalista, kdyby řekl, já jsem vyrostl jenom 168, tak my pojďme, dáme ten koš trošku níž, uděláme svoji ligu, ty bude, jo, prostě nerostou ti nohy, no tak prostě prohraješ, no, nebo jste starý, aby ti rostly, no. Ale dobrý, ta kategorie tady je. Pravda je taková, že to přitáhlo spoustu lidí ke závodění. Pravda je taková, že pak z těch kluků přelezli do těch vyšších kategorií, třeba jako ty, jo, takže taky to vidím plus. Takže jakoby plus to má. Spíš mě vadí takový to lhaní si, jako do tý, takový tý dělání znouzecnost. Prostě asi tak bych to řekl. Jo, prostě dělám maximum, vždycky se snažím maximum a když toho stačí na fyziky, jedu na fyzik. Dělám, když to stačí na klasiku, pojedu klasiku, když to klasiku, jo, já se snažím být co největší, protože dělám jakoby sport, ale taky nejsem, jo, takže prostě hod závodím tak, jak závodím, prostě, no. No, taky ne, taky jsem to nedostal na Olympii, no. Já to mám taky prostě takový mezi, no, že prostě já tady můžu chcípnout, ale hold, bych třeba taky chtěl do klasik fyzik, ale 6 nebo 7 kilo svalů mě chybí a chci si ho už nevykouzlím, bohužel, no. A je to trošku to souvisí i s tím, jakoby, i s tím naturálstvím a tím sypáním, jako by, jo. Třeba když přijdeš, nevím, ty, dejme tomu, a začneš mi jako mentorovat, jakože sypání je špatný a neměl bys a tak dál, tak já máš pravdu, no a teď se začnu o tom povídat a nějak si to můžeme vysvětlit a nějak si pohled dát nějaký ty vzájemný pohledy na to a tak. A já to jako respektuji, absolutně, absolutně. Problém mám s tím, když pak přijde nebo píše na netu nějaký frér, který prostě, nebo osobně, když ho znám, a ten kluk je lempl, neumí jíst, neumí cvičit, prostě kalí, každý týden se vychlastá, rozumíš, a tak. A pak ti řekne, ale mě to neroste, protože já jsem naturál, rozumíš? A já říkám, hovno, ty jsi normální lempl jenom, proto ti to neroste. A za to naturálství, jako se skrýváš, jo. Takže když to řekne prostě, když má někdo výhrady, jako dobrý kluk, který je dobrý naturál, myslím tím, který jako víš o něm, že maká, že se snaží a má to přesvědčení, že se to nemá brát, tak to já absolutně respektuju a chválím ho v podstatě, až si říkám, ty jo, a to je borec, jo. Ale když ke mně přijde jako lempl, který se jenom za to jako skrývá, za tuhle tu nálepku, tak no, vůbec nevíš, o čem mluvíš. Jako, jo, prostě neplácej tady. S tím se jako nechci bavit ani prostě s takovým člověkem. Nemáš rád moc výmluvy, to teda vypadá. Nemám rád výmluvy, no. Přesně tam. Jakýhokoliv směru. Jo, to je pravda, no, to je pravda. Máš je na to pravda. I nějaký články třeba, které tě teďka napadne? Nejde. Určitě, ale to jo. Nějaký z poslední. Kulturistika znamená konec výmluv, tam je nějaký. Kulturistika znamená konec výmluv. Ale to už je něco letitýho. Jo. Ale určitě se to tam promítá jakoby různě. Takový to okecávání, to já jako nemám rád prostě, no. Mám to i s holkama, občas se tak jen zperu, i s dětma, že jo. Prostě ostatní to taky nemají. Tam, no, a co, jako. Jak to budeš mít? To známe ze školy všichni. Jo, tak jako upřímně, když si pak člověk jako takhle nad tím řekne, tak já si myslím, že taky není dokonalý, že jo.
Vůbec ne, jako vůbec ne, to já nechci jako chytračit nějak, jako jo, samozřejmě já dobře vím, že i já mám výmluvy, nebo respektive, že i já mám rezervy v tom, že bych mohl být, ještě, nebo mohl jsem být ještě lepší, jo, ale nejsem ten typ, nedokážu to, být ten asketický typ, typu Osladil třeba, jo, který opravdu žije 100% tou kulturistikou a proto to dotáh daleko, jo. Nebo ten od nás, Slavoj Bednář, jo, který taky jako prostě je, který dokáže měsíce v roce dělat tu objemovku, žrát to poctivě a tak dál. Pavel Koukal to samý jako mladý. A tohle to já jsem nemám a asi jsem nikdy neměl, jo. Byť jsem si myslel, že jo, ale protože jsem ještě neznal ty ostatní příklady, tak to já jsem vždycky chtěl jakoby i žít, jo, u té kulturistiky. Takže ty peníze, co bych dal, já nevím, do kulturistiky, jak jsem si koupil auto, jo, nebo něco takového, prostě nejsem úplně jako asociál, jo. Samozřejmě ideální je, když máš na všechno, jo, na auto, na bydlení, na to, tak to je jako ideální, ale to bohužel není můj případ. Nebo nebyl. Jsme si asi vybrali i blbej sport, jo? No, jasně. Když člověk chce být jenom kulturista, tak si asi vybral blbej sport na tohle. Určitě. No jo, no. V dnešní době víc stále platí. Kulturista asi úplně není nejbohatší člověk na planetě. Jaké máš třeba na to názor, že jsme se tak dostali k tomu? Třeba já si vždycky trapně, že jo, závidím ty vogo a slyším za televizi, já nevím, co plácnu úplně, jo, Jarda Jágr, 10 milionů dolarů ty vogo ročně a říkám, no já mám hovno, hle. Já jsem vyhrál plotej. Ne, jo, na, víš to, ono na jednu stranu, jo, to máš pravdu, to je jako, zas, co se vám povídat, ten sport náš je zvláštní, jo, nikdy nepřitáhne nějaký davy diváků a od toho se to odvíjí, že jo, prostě, jo, že jakoby z toho přímého závodění nikdy žádný prachy nebudou, protože vlastně není odkud vybrat, jo, ale zase to má výhodu v tom, že třeba zrovna ty můžeš generovat peníze z té tvorby, kde ti ta kulturistika pomáhá, nebo to cvičení, nebo ten sport, a všichni chtějí zhubnout, nebo chtějí mít trošičku slavy, jo. A v tom, na tom ty vlastně můžeš jako vydělat, jo. Konkrétně, jako když mluvím o tobě, nebo prostě o těchto těch tvůrcích, jo. Byť to není o závodění, ale myslím si, že je dobrý tam občas pinknout nějaký úspěch, kdy, hele, ty se radí vám mistr Evropy, jo. To je vždycky jako dobrý, a oni, když vidí, že to není nic, tak si myslím, že to má nějakou váhu, jo. Ale třeba když jsi u těch hokejistů, tyjo, já třeba, oni jenom to možná budou koukat, no, snad se nebudou zlobit, já mám třeba tady kluky, sousedy, to jsou bývalí hráči extraligoví, kdy jakoby vydělávají peníze, solidní, hodně pěkný, vydělávali, ale ne zas tak pěkný, aby jako nemohli pracovat, jo, a, nebo aby to mělo do konce života, jo. A teď oni jako 35 většinou končí, nebo maximálně ve 40, a to už to jako plácají po nějakých těch rumunských ligách a tak dále. A teď oni vlastně ve 40 de facto znova začínají. A to taky jako není žádná prděl. Jo, takže my to máme kontinuálně tak, že se tím jako živíš, nebo ne tím, ale že se vyděláváš peníze a buď jich vyděláš víc nebo míň, ale jako pokračuje to, když to tyhle ty kluci vydělávají. A najednou nemají nic a oni jakoby ani toho moc neumějí, jo, protože prostě žádnou praxi pracovní nemají. A teď musí začít znovu. A jako já to na nich vidím, že se trápí jako jo, hodně. Tyho, jako jo, to je prostě, tohle to ustát není žádná sranda taky. Jako. A těch lidí je strašně moc, těch sportovců. Jo. Jako to není taky jako úplně jednoduchý. No. To máš určitě pravdu, no. Každopádně, vybrali jsme si, co jsme si vybrali, ale můžeme určitě zase říct, že děláme, co nás baví. Ne, já to jako nelituju. Já to nelituju, jako mě to provází celý život. A dokud nezhebnu, tyjo, tak asi bude, jako. A já jsem strašně rád, že to dělám a jako, já to jako miluju, ten životní styl, jo, protože já jsem vždycky byl tak jako rád jinej, jo, a tu chvíli jsem jiný dvakrát tolik v 50, protože ono, když chodí jakoby svalnatý kluk v 25, tak si lidi všimnou, ale když jdeš jako v 50, to jsem si všiml, to samotný ho překvapuje, tak ty lidi čumí dvakrát tolik, jo, protože to prostě nečekáš, jo, prostě stařecký ksicht a normální tělo, nebo solidní tělo, jo, to prostě ty lidi fakt jako čumí, jo, a takže mě to jako baví a jak říkám, mě to jako nic nebere,
Jo, mě to vůbec nic nebere. Já dělám v tuto práci v podstatě snu. Jo, jo, to je absolutně vysněná věc, za kterou by spousta lidí položilo život. Já v podstatě myslím, že ty taky, jo, takovou jako pěknou, děláš si, co chceš de facto, generuje to peníze a hele, ono je důležité, abys byl jako v pohodě, jo. Já jsem znám spoustu bohatých kluků, jakože opravdu bohatých, jo, a kteří rozhodně nejsou v pohodě. Jo, který sice vidíš to pozlátko, kde mají nejrůznější drahý auta a drahý dovolený a drahý milenky, vole, a všechno možný, ale oni fakt jako nejsou v pohodě, to je většině uchlastaný na fetu nebo něco takového, protože se jako nudějí nebo nemají takový nějaký cíl, jo, nebo prostě jsou paranoidní, že je furt někdo chce okrást a takovýhle, jo, takže je dobrý si najít tu pohodu a je samozřejmě super mít peníze takový, aby si mohl dopřát dětem pěknou dovolenou, hezký hadry, jo, jet na výlet a pěkným autem. Máš Mercedesa, ne? Cože? Máš Mercedesa, ne? Máš Mercedesa, ne? No, tak to je super. A máš AMG nebo co? Aspoň. Mám, jo, a prostě mít si nějaký jako rozumný život, ale já si úplně jako nejsem jistý, jestli bych chtěl mít nějaký miliardy, jo, na jednu stranu. Jo. Ono to jako se o tom hezky sní, ale ono s tím pak jako je dost práce, si myslím. No. Hele, super. Já si myslím, že jsme to zakončili celkem výborně. Skončili jsme to, že děláme práci svých snů a já jsem si s tobou rád pokecal. Doufám, že se domluvíme teda ještě na nějakým tom tréninku. Jo, jasný. Ne, tak bude moc, tak někam vlítnem. Super, hrozně moc těším. Doufám, že se tohle video lidem líbilo. Doufám, že se bude líbit třeba i ten trénink. Budu ti držet palce na těch závodech, pořád tam rozsekej a ještě jsem se jenom chtěl zeptat, jestli máš nějaký pěkný rychlý vzkaz třeba pro diváky. No, jenom vlastně bych dokončil tu myšlenku, vlastně, ať to cvičení dělají, aby je to bavilo hlavně. Hlavně, aby je to bavilo, protože to je, jednak je to klíč k duševní pohodě a jednak je to klíč i k tomu sportovnímu úspěchu, protože můžeš dělat všechny ty systémy a takovýhle, ale když se to nebude bavit, tak si myslím, že to ten úspěch prostě nepřinese. Jo? Já vlastně to tajemství v uvozovkách, to tajemství toho, o čem jsi se bavil, toho mýho vzhledu ve 47, je to, že mě to prostě baví. Jo? A když lidi říkají, ty vole, to je vůle a hovno, není, jako, mě to prostě baví, to je jako kdyby řekl, hele, ty máš vůli souložit, jo, taky nemá, že to baví, že jo, proto to děláš, jo. A, takže mě to baví, fakt mě to baví, naplněně to a to je jako výsledek, jo. Jenom pak ten závěr, když už nemůžu, když už to doťukáváš, ale to je pár dní v roce, jo. Takže dělíte to, co vás baví, ať je to v podstatě cokoliv a pak si myslím, že budete happy, no. Výborný. To je všechno. Tak jo, to je všechno. Děkuju lidi. Děkuju za rozhovor. Pavle, mějte se všichni parádně a zase někdy. Tak jo. Čau. Díky, čau.